Názdar ksíchti! Já vás zdravím u dalšího mého videa, tentokrát o fotovoltajce. O fotovoltajce jsem netočil docela dlouho, ale jelikož dneska má být krásný, jasný letní den, má být kolem 30 stupňů, možná více, tak vám chci hodinu po hodině zprostředkovávat, kolik fotovoltaika vyrábí vzhledem k poloze sluníčka, který na ní svítí. Bude to od 7 hodiny raní, zhruba do 8, možná do 9 hodiny večerní. A vždycky každou tu hodinu vám ukážu, kolik fotovoltaika vyráběla a kde vlastně se nacházelo sluníčko. K tomu samozřejmě přidám nějaké moudra, pokud ze mě něco vypadne. A pokud uvažujete o fotovoltaice, nebo si chcete porovnat vaši současnou fotovoltaiku s mojí, jestli vám to vyrábí, kolik by mělo, tak budu rád, když se na tohle video podíváte je 7 hodin, je úplně jasná azurová obloha. Na fotovoltaiku mi vůbec nedopadá sluneční svit. Sluníčko totiž vylezlo tamhle spoza kopce, úplně na druhé straně, než mám fotovoltaiku. A i přes tuto polohu slunce mi elektrárna právě dodává kolem 250W. Je 8 hodin, obloha jasně azurová, na paneli mi stále nedopadá žádný sluneční svit. Sluníčko je pořád na druhé straně, trošičku výš. A i přesto, že na paneli nic nesvítí, mi fotovoltaika v 8 hodin dodává zhruba 420W. Je 9 hodin, stále úplně jasná, čistá obloha. Sluníčko je v této pozici, už je výš, ale ještě stále ty paprsky nedopadají na panely a při této pozici sluníčka mi fotovoltaika vyrábí cirka 600 W. Je 10 hodin, je úplně jasná obloha. Sluneční paprsky dopadají ze strany na panely. Sluníčko je v těchto místech, takže je to pořád velmi z boku. A jestli jste si nevšimli, tak vlastně tamhle mi komín, stín komínu líže panely. Bylo to i před hodinou, má to trošičku negativní vliv vlastně na výrobu té fotovoltaiky, konkrétně na jeden string, ale když jsem si to kdysi počítal, tak by se mi nevyplatilo tam dávat nějaké regulátory, protože je to v podstatě zhruba pár týdnů v roce a opravdu zhruba hodinku. To by se mi nikdy nevyplatilo ani nezaplatilo zpátky, jo. takže nemá smysl se honit za každým vatem. A vlastně teď v 10 hodin při této poloze sluníčka, my. Fotovoltaika vyrábí cirka 1900 W. Je 11 hodin, stále je jasná obloha, ale objevují se občas nějaké mráčky. Poloha sluníčka je zde, takže už docela hezky svítí na panely. A v tuto chvíli, v 11 hodin, fotovoltaika dodává 4,2 KW. Teď je vhodná chvíle, abych vám popsal svoji fotovoltaiku. Za mnou vidíte panely, které mají celkou kapacitu 9,9 kW. Píku. V baráku mám invertor Goodwee 10 a k němu připojených 16,8 kWh baterky v Pylontechu, rekový provedení. Takže tahle elektrárna je schopná za ideálních podmínek dodávat 10 kW. Jo? E je důležité zmínit i to, že ten maximální výkon nebo efektivita těch panelů je hrozně moc závislá na okolní teplotě. To znamená, co jak jsem vypozoroval za ty roky, co mám fotovoltaiku, tak pokud máte ten den teplotu 30 stupňů a více, tak vám nejsou ty panely z důvodu té vysoké teploty schopny dodávat 10 kW. Je to zhruba 8 kW maximum, protože se přehrývají, a oni prostě jim klesá efektivita o 20, klidně 30% kdyby bylo 40 stupňů. Nejlepší pro ně je, kdyby, když je zima, a ideální uh, podmínky, jako žádná inverze a ideální sklon sluníčka, ale to se bohužel uh, stává velice málo, protože když je zima, tak zase už není léto, takže sluníčko je níž a podobně. Ale stane se občas, že v létě, i když je sluníčko v ideální poloze a je třeba 20 stupňů tak ty panely jsou schopný chvilkově dodávat 10,5, klidně i 11 kWh. Jo? Takže velmi důležitá je okolní teplota. Takže pokud máte 10 kW píkovou elektrárnu, nemusíte se ptát všude možně, jak to, že vám to vyrábí pouze 8 kW. Jo? V za ideálního počasí, za jasného počasí a sluníčko, které je úplně ideálním sklonu k panelům. Prostě je ten den hic, a ty Panely nejsou schopný při té vysoké teplotě více vygenerovat. Takže ještě jednou opakuj. Nejideálnější je kolem 20 stupňů, jasná eh, obloha, nulová inverze a potom opravdu dostanete z ty taky 10 a více kW. Je 12 hodin, obloha se nám trošičku zatáhla, je polojasno. Slunce najdeme zde a podle toho, jestli je slunce zrovna za mrakem, nebo částečně schovaný, nebo bez mraku, tak fotovoltaika vyrábí mezi 2 až 7,5 kW. Je 13 hodin, je stále polojasno. Slunce se nachází zde. A podle toho, jestli je sluníčko pod mrakem, nebo částečně schovaný, nebo na jasné obloze, tak fotovoltaika dodává mezi 2,5 až 7,5 kW. Je 14 hodin, stále je polojasná obloha. Najdeme si slunce, kde je. Je téměř zamějíme zády, teď se schovává zamrak. Takže za chvíli bude úplně ideální poloze směr k panelům. A když slunce není zakryto, tak vyrábí kolem 8,3 kW. Je zhruba 28,5 stupně, takže kdyby bylo zhruba o 8 stupňů méně, tak by to bylo možná kolem 9, 9,5 kW. Teď chvilku mezi měřeními vám chci říct, jak je to s výrobou, s celkou výrobou za celý kalendářní rok s mojí fotovoltaikou 10 kW píkovou loni za rok 2022 moje fotovoltaika vyrobila téměř 10 MWh. Bylo to nějakých 9,8, 9,9, teď to přesně nevím z hlavy. A rok předtím to bylo kolem 8,8 MWh. Takže záleží na podmínkách, jak často svítí, jaká je teplota a tak dále. Takže taková jednoduchá pomůcka je, pokud si koupíte 10 kW elektrárnu, tak můžete počítat s maximy kolem 10 MW za rok, že vám to vyrobí. Jo, samozřejmě já jsem na severu Čech, pokud si to pořídíte někam na jihu Moravy, tak samozřejmě budete mít klidně 11 MWh, jo? ale zase záleží opravdu na tom, kolik jste měli sluných dnů a jaká teplota přitom byla. Je 15 hodin, stále je polojasná obloha, slunce mám za zády, takže ideální směr, a fotovoltaika teď při 29 stupních vyrábí 8,5 kW. Obávám se, že to je maximum, které při této teplotě vlastně ta desítka je schopna dodávat. Je 16 hodin, stále polojasno. Slunce je přímo za mnou, zrovna mezi mraky. A fotovoltaika teď dodává zhruba 7,5 až 8,5 kW. Když ale mrak zaleze za mrak, tak je to. Bohužel pouze 2 až 2,5 kW. A nyní následuje jedna velmi důležitá otázka. Pořídil bych si fotovoltaiku po těch třech letech, co ji mám znovu? Nebudu vás napínat, ano, pořídil bych si. Ovšem, pokud by na ní stále byla dotace. Protože tahle fotovoltaika mě stála kolem 470 tisíc, po odečtení dotací to bylo kolem 300 tisíc. Se vším všudy, Sakum Prás i s prací. A jelikož jsem si to velice hrubě spočítal, že jak mi ročně vyrábí fotovoltaika téměř těch 10 MWh, tak jednoduchýma počtama, protože mám zhruba za 3,50, vlastně 1 kWh, tak mi vyšlo číslo, že je tam zhruba návratnost 30 000 ročně. To znamená, když jsem dal 300 000 po dotací do fotovoltaiky, tak mě vychází desetiletá návratnost. Doufám, že se do té doby nic nerozbije, jinak by se mi samozřejmě ta návratnost neustále prodlužovala. Ovšem, pokud půjde elektřina e, pořád nahoru, bude dražší a dražší, to uvidíme, to přinese čas, tak samozřejmě i mně se zdraží elektřina, teď mám velice výhodný tarif, ale už třeba za rok, až mi skončí fixace, budu mít o korunu dražší, jednu kWh. Takže by se mi ta návratnost zkrátila na 8 let. Jo. Nicméně, já jsem, když jsem si ji pořizoval, tak jsem v podstatě počítal z návratností 20 let. Počítal jsem to jako dlouhodobou investici z návratností opravdu kolem 5% ročně. Jo. Což zase vzhledem k nějakým investicím a, a různým spořícím účlům a podobně, nezní úplně špatně. Zároveň jsem s tím samozřejmě získal i to, že mám jistotu takového, že jsem míň závislý na cenových výkyvech když dokážu pokrýt velikou část své spotřeby z fotovoltaiky, což ale díky elektroautům už moc neplatí, protože samozřejmě mi o to víc stoupla ta spotřeba, ale o tom chci mluvit s dalším videem, kde budu opakovat zase ty své zkušenosti a propočty. No, takže v podstatě čím bude dražší elektřina, tím se mi bude zrychlovat Návratnost. Jo. Popravdu je potřeba, nebo já to tak beru, že to je podl, pro mě dlouhodobá investice, zhodnocení majetku a ono se to možná někdy vrátí. Každopádně teď už měsíc za měsícem prostě šetřím, vidím to na těch účtech, že jsou za tu elektřinu nižší a už neřeším, jestli to bude 8, 10, 12 nebo 14 let. Prostě už tam ta fotovoltaika je, a už se pouze modlím, aby mi to neschořelo nebo něco nevodešlo a nemusel jsem investovat třeba 50 tisíc do nějakých dalších oprav, nových modulů a tak dále. I když si zase říkám, až mi odejdou baterky třeba za 10 let, nebo až mi odejde ten invertor, za tři roky koupím si lepší, inteligentnější, propojím to líp inteligentně s nabíjením elektroaut a podobně. Takže všechno zlý je pro něco dobrý. Takže uvidíme, držte mi trošičku palce s tou návratností, ale já si myslím, že jako investice taková ochrana, ochrana vlastně výdajů té domácnosti je fotovoltaika opravdu velice zajímavá varianta, ale pouze s těma dotacema. Jo, protože jak mám docela dost baterek, tak ta cena šla obrovsky nahoru a ta návratnost už byla 15 a více let a tam už je to docela na hraně. Jestli není lepší investovat do něčeho jiného, samozřejmě nejčastěji zmiňované akcie, nebo si koupit nemovitost, ale zkuste si za půl milionu koupit byt a pronajímat ho a tak dále, a tak dále, s tím jsou taky starosti. Nemyslete si, nic není zadarmo, nic není bez práce. Takže uh, uvidíme, jak co přinese čas a jestli ta návratnost opravdu bude těch cirka 10 let. Je 17 hodin, stále polojasno, slunce se tam kmitá mezi mrakama, je teda za mnou, ale už je níž, než by panely potřebovaly a ta výroba se pohybuje kolem 4 kW. Lítá to opravdu od 2 do 5 kW, jo? takže je to nestabilní podle toho, jak jsou ty mraky. A zároveň, když je 30 stupňů, tak opravdu ten výkon a ta účinnost panelu je nižší, než by měla být. Je 18 hodin, nebe se nám trošičku projasnilo, ale slunce je sice za náma, ale už je poměrně nízko. Takže v tuto chvíli, v 18 hodin, fotovoltaika vyrábí pouze 4,3 kW. Je 19 hodin, obloha se vyjasnila, je téměř jasno. Ale není nám to nic platný, protože slunce v mém případě zmizelo za horizontem, protože tady mám kopec a za ním ještě větší kopec. A v tuto chvíli, když už fotovoltaika nemá přímý sluneční svět, vyrábí zhruba 700 W. Tak, a pro dnešek je to všechno. Už nemá smysl dělat měření v 8, v 9, protože už bude jenom hůř. Sluníčko už je za horizontem, takže už to bude jenom horší. Pokud někoho zajímá, kolik jsem dneska vyrobil, nebo kolik vyrobila moje fotovoltaika, tak to bylo zhruba 42 kWh. Kdyby bylo celý den jasno, bylo by to kolem 50 kWh. Bylo docela teplo, 30, 31 stupňů. A pokud by se sešlo hned několik ideálních parametrů, to znamená teplota do 25 stupňů, ideální sklon slunce, to znamená pár týdnů v roce, úplně jasná obloha, žádný smog eh, a podobně, tak by jsem byl schopen vyrábět kolem 60 až 65 kWh za den. Jo. Takže eh, No co k tomu říct závěrem, já vůbec se nehoním za každou kWh, mně stačí, když to funguje, když to dodává a pomáhá mi to vlastně šetřit náklady v domácnosti. Doufám, že to někomu něco dalo, něco přineslo, něco novýho se dozvěděl. Každopádně opravdu děkuju všem za pozornost, mějte se hezky a zase u nějakého dalšího videa. čau, čau, čau! čau!